Tak já vás zdravím, chlapi, po delší době. Do začátku vás poprosím, dejte like, sdílejte video, ale nebudeme dál otálet a vrhneme se na dnešní téma. Jdeme na to! Takže chlapi, dneska by jsem se chtěl pobavit na téma minulost. Přesně tak, protože minulost vás může brzdit v tom, abyste měli šanci se seznámit. Minulost může být totiž pro vás zabiják. Ta vaše minulost vás může strašně brzdit. Můžete mít odžito strašně moc špatných zážitků a minulost je zapotřebí nechat u ledu. Je důležité si uvědomit, že minulost vás může brzdit z několika důvodů. První důvod může být ten, že nemůžete zapomenout na nějakou bývalou lásku, že neumíte odpustit, že srovnáváte veškeré ženy s vaší bývalou láskou. Je zapotřebí udělat tlustou čáru jednou provždy. Protože když budete žít v minulosti, nikdy se neposunete do současnosti a nebudete moc navazovat románky. Dále to může být proto, že neumíte užívat si dámskou společnost. Všechny ženy házíte do jednoho pytle. To, že vám jedna žena ublížila, neznamená, že vám ublíží další slečny. Takže tohle je zapotřebí si také uvědomit. Uvědomte si, že minulost vás může strašně potápět. Dovolte si znovu se nadechnout, znovu žít, objevit to kouzlo seznamování, objevit i to krásné na ženách, protože v ten moment nastane velké osvobození. Takže tu minulost nechte minulostí. Já vím, že to někdy bolí. Sám jsem si prošel vztahem, kdy žena mě nechala. Byla moje první, já její první. A myslel jsem si, že to bude na pořád. A ejhle, byla mi nevěrná, našla si někoho jiného. A já jsem bloudil potom po světě, že jsem srovnával všechny ženy. Myslel jsem si, že všechny ženy jsou mrchy, že všechny ženy mi znovu ublíží. Ale musíte si uvědomit, že každá slečna není stejná. Musíte si uvědomit, že v momentě, kdy utnete tu minulost, kdy uděláte tlustou čáru za tou minulostí, tak se osvobodíte a budete se moci znovu seznamovat. Takže jednou provždy, chlapi, nechte tu minulost minulostí, ať můžete znovu začít žít a znovu objevit to kouzlo seznamování. No a pokud vám to dávalo smysl, dejte like, sdílejte video, podělte se v komentářích, jak to máte vy z minulostí, jestli jste zahořklí vůči ženám, jestli vám nějaká žena ublížila, jestli srovnáváte, jestli žijete pořád tou minulostí, protože je důležité tu minulost nechat někde u ledu. A pokud byste chtěli konečně pochopit věci víc dohloubky a z té minulosti se dostat, registrujte se dole v komentářích na webinář, kde si prozradíme 6 tipů, jak se snadněji seznamovat. A já vám garantuji, že když se registrujete na tento webinář zcela zdarma, tak stačí se držet těch 6 tipů a uvidíte, že změna ve vašem životě 100% nastane. Já doufám, že po tomhletom videu necháte minulost minulostí. Ještě jednou vás poprosím, dejte like, sdílejte video, držte se chlapi, žijte naplno, mějte se rádi a mě nezbývá než říct u dalšího videa.